Ahoj, všichni kamarádi, zdravím vás od našeho ohně, tremské osady Čmout. Jak vidíte, jsme na velikonočním vandru, počasí ještě není moc stálý. Dneska jsme zažili kromě slunka i déšť a dokonce padaly kroupy smíchané se sněhem. Můj kamarád Milan si dává k večeři klobásu. Já, jak vidíte, trošku detail pro fanšmekry mé kuchyně, si dělám na víčku od kochmašíny výbornou kaši s čokoládovou příchutí. No a jinak super velikonoční vandr, samozřejmě v rámci okresu a všech opatření. Ale víte jak, ten vandr se sám neudělá. Takže se prostě musí jezdit. Přestože není zrovna ideální počasí, jak jsem říkal, jsem rád, že jsem tady. A že můžeme rozdělat ohníček, kde se dá. Tak se mějte. Nám se blíží večer, snáší se tma na kemp. Rozbalíme kytáry a za chvíli začneme hrát. A pak půjdeme hlavně spát, jo? Tak ahoj. A čauvec u dalšího videa TOčmout.